Máte karanténu všichni jako, nebo co to je tohle? Fabia. Nemáte dělat tam? Fabia. Co Fabia? Na ruce. Jo, no tak to nechci na vidět, já to nechci vidět. Co ty děří, co natáčíš? No tak to vypni rovno, vole. Jsi posral, ne, vole. No to tam nedáš, vole. To se jeví, kouřte, ty co to stavěli. Jo. Čau. Ty akorát doděláváš auto, pojedeš na první test, tak nám představ sebe a to auto. Jasný, takže čau, já jsem Dělek Řábek. Asi před rokem jsme začali stavět vlastně tady tu 46 s motorem S54B32. A jdem si to ukázat postupně. No jasně, tak mi řekni, motor přesně, jaký tam je? Motor je tam vlastně ze 46 M3. Mm-hmm. A vlastně na sériový jednoce. Vytáhnu si ho ze 46 M3, je tam 8, sériový motor. Sériový motor. Jasně. Se sériovou jednotkou. Tak dál, podvozek, převodovka, spojka. Podvozek máme vlastně frotlům. Podvozek máme Weissfab vepředu i vzadu. Mm-hmm. Brzdy tam máme ze 3 litra. 3 litr 46, přesně tak. Je na tom kompletní body kit, vlastně laminát, což je kapota, blatníky i dveře. Pandem, to je? Je to Pandem od Vikinga projekt. A chlazení jsme přesunuli dozadu. Chlazení je vzadu. Přesně tak. Zavařený diferák máš? Zavařený diferák. Jaký převod? 4.10 tam je. Jasně. A převodovka tam je z TDS-ova. Jasně, spojka. Spojka je tam vlastně jednou motu, jsme sehnali na tady ten motor. A je tam keramická lamela a sax přítlačák. Paráda. Interiér máš, koukám, palubku laminátovou. Interiér, jasný, palubka je lamino. A samé sedačky, volant. Tam jsou nás řadička, jakoby, mm-hmm. zkrácený řazení. Asi Sabel, máme tam hasící systém v tom, mm-hmm. na motor i na posádku a vlastně pedálovku a ručku taky. Pedálovka je CNC Schneider. Přesně tak, CNC Schneider, díky. No dobrý, no. Jo? Tak jo, tak se jdem kouknout na to, jak to jezdí. Se jdem přesunout na letiště. Jo. Čau. Čau. Právě vyrážíme na první test novýho auta E46 M3 z Deňka Kadeřábka. Bude nový jezdec Czech Drift Series. Tak jsem zvědavý, jak mu to půjde. Těšte se. Jedeme na velice utajované místo. Dal jsem si rukavice. Jedeme mojí 38, která je čerstvě vyleštěná od kluku z MV Style Auto Detailing. Je to 750, takže to je opravdu super kočár. Jo. Co to je chytlo. Tak zapneme světla a letíme. No, mám trochu menší skluz. Zdeněk už je tam. Za chvilku začnou testovat. Bez mě, ale já tam dorazím. A uvidíme, jak to bude fungovat, jak to bude jezdit. Určitě vám dám dokonalý report o tom, jak se mu to auto povedlo postavit. Teďka pojedu, co to dá, abych byl co nejdřív zpátky, protože odpoledne máme ještě nějaký program, tak to bude jenom rychlá akce. Tak já letím. Plná nádrž. Kolik to píše dojezd? 816, no tak to je dobrý. Zase nemáme dneska tak strašnou spotřebu. Dobrý to je. Na dálku to není tak zlý. Roušku mám pěknou, ale taky už mě štve. Není to na pořád. Tak letíme. Pan Kadeřábek už tam brandí. Thank you.
zvedla spotřebička. Dorazil. Za Zdenem. Ten vyráží na další jízdu. Tak uvidíme, jak to bude fungovat, jsem na to zvědavej. Koukám, že obul nějaký světý zimáky, tak to asi nebude na dlouho. Pekára, kurva. Ty vole, úplně, že to pojede, no. Dobrý. Dobrý. Jinak všechno v pohodě, má to nějaký parky tady. Parky. Nějaký občerstvení. KFC tam je, jestli chceš. Jo, fuck. Tak si dám. Tak jo. Musím rychle, než to dá to sní. Teplota 90 body, volej 80. Aha. To je dobrý. Ty máš sériovou pumpu a ještě jednu elektrickou. Jo. Jo. Kolik jsi říkal, že má volej? 80. To je málo. Tak to teď stojí, no, on zaprý Sahary všechno. Tak uvidíš, no, jak se to bude pak držet. Ale pak se to... Volej musí být 100, 110. A voda, tak jsem měl, vole, skoro kilo. No, to je blbý. No. To je máš. To uvidíme. Tady máš ten nádech malej. Tady tohle máš malý. Tady vzadu máš malej ten nádech k tomu chladiči. Tam nejde žádnej vzduch. Jo. Tak to, když tak si ještě se něco musí doladit. No, no, když tak to sundáš. Tak jedem. Jdem na to. Tohle tam dát nemůže. Ne, sokolej.
tady to povolte a vždy skřípnem to sem pod to okno. Já bych to v boku sudal, vole, co to neže. Já popojedu tam. A tohle je blbý. Tady jsou ty hupy, vole, to přesto nevíde. Spíš právě jezdí přes ty hupy a uvidím, co to auto dělá. Už to má pěkně v ruce ten bláze. Pecka jak svině. Ten to má v prackách už. Učím si rukavice. Tak jo. Víš, protože já jsem přidal jsem plyn a teplota oleje slezla. No. Když se začala točit vodní bomba Ripley. A přijde mi to, že to když... A Vašek, ne. Pak už to je v potáčkách, jakoby, že je omezovačí, tak to jako nechce jet, jako úplně, nebo nevím. Hmm. Víš, jako, že lampy. To... Už mám vyplý. Máš dobrou a tak tam se docela. Co? Neslyším. Tam ta guma, že už není nic moc, no tak já budu jezdit spíš... Na druhou. Spíš doprava budu jezdit. Ale jinak to vypadá dobře. No. Vole, fakt to vypadá pěkně. Tak jo. Do piči. Takhle jako když si do toho sednu, tak to vypadá všechno fakt hezky. Ne, jenom rovně. Jenom rovně? No, teď to zkus. Tak. To není úplně rovně. Oh.
Pade, 48 zadek, 52 předek. Tak to není pade. No jakoby, vole, nešlo mi to úplně sečtovat. No tak to úplně s tím nehneš. Prám jsem si s tím dlouho. A... Třeba o procento tím hneš, když zvedneš předek, tak vlastně on přenese trochu vád. No, ale jinak... zkoušel a pak mi to přeneslo na jiný kolo. Jasně. Ale pohodí se to je. Dobrá práce, pane kadeřáte. Mám radost, jak svíje. Jo, tak dobře. Neuvěřitelně. Uděláme vlog. Tak jo. Jenom z tohohle. Uděláme vlog dobrý. Jenom z tohohle. Odkaz na Instagram tady toho Magora máte tady dole. Tady je jízdě tady, tady je odkaz. Trochu volízanej, ale je to. Star Wars Born. Star Wars Born. Tak jo. Ne, Joši, ještě nám to nejde kolo. No, to jsem cítil při tom... Wow, to shit! O co? Otlumič! Oho! Ne. No jo! Tady? Od nebo, rameno, prosím tě, by to mohlo drhnout otlumič. No, to je jasný. Tak o rameno, jo. A jak jasně, je to možný? Rameno. Jak je to možný? Ještě je doraz. Ještě je velký rejk. Ještě je doraz. Co tu je? To jo, o to rameno. Ne, tohle je od kasle, to není od ramen. Tohle to vyždírá kasle někde. Vepředu ne. No, to je teď jedno, ale každopádně to bude někde tady nahoře. Vidíš, tohle je něco podobného, jo? To bude. Ale ty bych musel být znát, vole, takhle vytrhaná zuba, vole. Ale tady je taky ten disk úplně píčit. No, lidi, jo, no. To je od toho. Šašku, Vašku, ne, to nemůžeš koukat na to, když ten je furt stejně daleko od toho. Tak tam si musím to znamenat, že plným rejdu rameno. A to bude určitě i vidět na tom rameni. Právě, že rameno je nevím. Počkej, tady musíš koukat. No je, do rameno. Tady koukej. Rameno vzadu. No, tady to je přesně. No. Jak si dávám ty backboards, vole. To byl dobrý, ne? Musíš tomu naložit, dát plnej rejt a furt to držet. A pak to jede. No tak já jedu. Super. Tak jo. Zatím. Tak čau. Tak, no tak jsme se akorát vrátili z testu, jak jsi spokojený. Ale auto funguje tak nějak víceméně dobře. I dobře se řídí. Musíme předělat pár věcí. Třeba na přední nápravě vlastně jsme si osoustružili vepředu kola, takže musíme udělat podložky, trošku to vypodložit.
měli jsme nějaký problém s řazením, že nám to šlo stuha a tak dále, takže to musíme taky předělat. Vlastně to se všechno vyřeší. A takhle, no, jinak jako první pocity super. Bylo tam vlastně, co jsme viděli, tak bylo, ještě ti tam utíkalo palivo. Jasně, taky musíme předělat, dodělat. Čidlo teploty vlastně, to bylo čidlo přehozený. Čidlo teploty, přehodili jsme na budíku si, že máme volej teplotu místo vody. Takže já takovýhle... Máme tam záběry, věci, máme tam záběry, kde hele ty vole, voda dobrý, ale volej ty vole. Jo, jo. Teda, volej mám dobrý, ale voda je přehřátá, ty vole, to není možný. Jo, tak teď jo. Už je to jasný, no, přehozený kontakty na budíku. Přesně tak. Takže to bylo v pohodě, mnohem lepší než řešit chlazení, které by bylo v tu chvíli horší, ale to funguje dobře. Co tam bylo dál? Dál, jakoby vlastně jsme dali ty přední kola. Něco se stalo se světlem, nebo to je ne, to už bylo, to jsme tam takhle dávali. Jo. Takže vyřešit přední kola, aby vyřešit měřili. Přední kola a... Vyřešit benzín teda, aby byl v pohodě, benzín. Jasně. No ale jinak jsem koukal, že auto jezdí dobře, dokonce i driftuje. Auto jezdí i driftuje, co se docela divím. Ani jsem to nečekal, že to takhle půjde. A nic to nikam netřísknul, takže dobrý. V pohodě, no, tak jo, no, tak ti budem držet palce v závodech a těšíme se na sezónu. Tak jo. Jsme připravení. Tak díky. Tak jo, čau. Čau.